teda ten výzkum, do které máš již střelné zbraně. Hele, výzkum je v pohodě, máme kanón, mám tady první dva kanóny. Zbraně máme, tady máme na to stanici. Můžeme vyrábět pumpovací brkovnici, koktejly molotovovy, piňa koládu a mochito a další věci. Dokonce granáty nějaký, revolvery, taky ty základní zbraně. Ale nemám na to lidi. A dochází mi komponenty a ocel trošku. Takže to bude chtít další věci. Teďka úplně, co dělá vůbec Santy celou dobu? Jo, těží. Teďka prostě nemůžu nic dělat, protože jsme zalokovaný. A karavana Alexandra byla přepadena smyčku lidežravé zvíře. Mývali? Jeden mýval. A braňte se! Napadněte mývala po křídlech. What the heck, to bylo blíž. Ježíš, Mikinka nám zhoří. Výborně. Karavana vyhrála bitvu, díky. Já si můžeme jít dál, že? Počkej. Ne, břidlicový kusy kamene nenoste. Tak. Takže tady to udržujeme jenom tak nějak jako. No, snažíme se přežít. Doufám, že na nás nikdo nezautočí. Potřebuji nový sklad hlavně teďka asi. Si myslím, by bylo docela fajn postavit. Přemýšlím, kam dáme nový, kam dáme pole prostě. Kde uděláme. Protože potřebuji tohle, tuhle kukuřici, tyhle léčivý kořeny a léčivý kořen možná můžu zrušit, až to bude úroda, protože máme přes 300. A tuhle rejži potřebuji zrušit, tohle co potřebuji zrušit. Něco můžu přesunout semhle, asi kukuřici. 54%, no. Rejži. What? Karavana dorazila do cíle, výborně. Jsou doma, paráda. Kolimátor, to bylo tvoje, co? Takže Mikinka má tady. Ono jim to, to je zajímavý, že minule jim to neodstranilo, jako vlastník. Kdo byl tady? Kubas? Kubas tady byl, že jo? Tady Namas, tady byl kdo? Uši. Tady byl někdo novej, Alexandra. A Boraxis byl kde? Ne, Uši byla vlastně u Ghosta, blbnu. Uši je zde a tady je Boraxis. Tak. Dá se využít geotermální energie? Ano, dá. Tady máme gejzír páry, ale nemáme to vyzkoumaný, myslím. To asi nebudu stavět tohle. Tak. On z toho odneste, ale. Extrémní smrž blesků. Jo, takže budeme mít pečený nebo smažený kapibary teda jako v tomhle případě. Jo. Mohlo by začít pršet? Ne? Teď si říkám, jako jestli to nechat vypálit, anebo ne. Necháme to vypálit. No teď už to stejně moc jako neuhasíme. Tak, Mikinka. Ta na tom celkem dobře. Wow, LG. Já vím nic moc, ale tak třeba to udělá trochu radost. Díky moc za donate. Ano, udělalo. Vůbec neřeš, jestli to je moc nebo málo. Moc děkuji. Díky.
Tak. Jsi doktor? Ne, on má 4, nebudeš doktor. Zotavení asistent, trenér. Trenér budeš, zvířata ti jdou. Lovec. Lovec nebudeš. Stavitel. Můžeš být, farmář budeš, lesník budeš. Jo, ona nemůže nosit ani uklízet, brzdí ho, protože se o ní starali, jo, jasně, už to vím. Umělec nebudeš, nebudeš, takže to stačí asi takhle. Socializace 4, nic moc, takhle. To stačí. Díky moc, LG, díky. Potřebuješ výzkum. No, teď už bych mohl začít. No, počkáme, až se vyspinkají naši cestovatelé. To je nějaký jasno. To je fakt nějaký jasno. Ne, možná ten oheň to dělá. Hele, kdyby to tady uvěznilo ty slony, tak bychom měli spoustu klů, jako. Tak, karavana se vyspinkala, to znamená, Santi bude zkoumat. A co si vyzkoumáme? Střepinová zbroj. Po nějaký klíč na hru nechceš? Hele, jestli máš nějaký klíče, který jako nechceš, nebo nepotřebuješ, nebo chceš věnovat do giveaway, tak klidně pošli spíš e-mail vlastně s hrama, který jakobys byl ochoten věnovat, protože sice listopadová giveaway už skončila, ale bude prosincová, respektive vánoční. Už v prosinci bude jenom jedna velká mega giveaway nějakého 22. nebo co to je, myslím, že je sobota 22. Takže to budeme mít zase jako vánoční, jako dlouhý stream, nějaký 5-6 hodinový, něco takového s mumlinkou a rozdáme zase XXX her. Jo, takže jako jestli něco máš, tak klidně na mail a já ti když tak řeknu, jako jestli jo, jako jo nebo ne, protože v té prosincový teďka budou fakt jako takový velký, chci vymyslet nějak jako jak to udělat různě, aby to nebylo furt stejně, jako že si koupíte tiket a boom, náhodně jeden z vás, ale že třeba bude nějak jako víc způsobů, jak tu hru získat, nebo uděláme v Geogesru, bude nějaký turnaj, že jo, prostě jako soutěž v Geogesru, dáme jednu tu hru v Geogesru a kdo vyhraje tu hru, si bude moct vybrat, nebo vždycky, když někdo uhodne, tak si bude moct vybrat, nebo něco, prostě něco, musím zapřemýšlet, vymyslet, až bude chvilka a uvidíme. Nebo nějakou typovačku, nebo já nevím něco. To, aby si začal šetřit. Jo, hele, bejt váma, šetřím bodíky. A protože se určitě budou hodit. Takže, koho máme jako uklízečku mimochodem tady, v téhle kolonii. Hlavní, vrchní. Santiho, ale ten zkoumá. Jinak nic jiného nedělá. Boraxise. Hele, Boraxisi... Hele, maska vyrobená výborně. Boraxis teďka nosí. No, to je hezký, ale proč má... nenos, uklízej. Všechno ti to zadám. Tak, třeba ti to dojde. No, výborně. Na co skoukal? Smysl 964? No. Do Vánoc daleko, v podstatě měsíc. Už teďka teda bohužel vím, že v prosinci první týden
třetího až... Co to je? Třetího až sedmýho nebudou streamy, jo? Možná už předtím druhýho nebude stream, nevím ještě úplně přesně. Ale ten týden třetího až sedmýho určitě streamy nebudou, protože jsem pryč, jsem na služebce, takže budu rád, když nastavím nějaký videa, aby vycházely. Ale jinak vlastně tenhle týden v úterý, středa, čtvrtek, sobota, neděle, příští týden, úterý, středa, čtvrtek, sobota, možná neděle, pak nic, 8, 9, pak bude 11, 12, 13, 15, 16, 18, 19, 20 a pak 22, velký vánoční stream, s tím, že ten týden o svácích nebude, streamy asi nebudou, ale to ještě tak jako předbíhám do budoucna. Tak, hele, tady máme ty spacáky, to budeme muset někde prodat. Máme ten mramor, namas nám dělá mramor, výborně namasím. Tak, máme 13 kousků, já to teďka budu muset nechat jako běžet, ať začnou jako něco dělat. A začneme tady stavět asi, tohle to postavili, takže tohle to má elektřinu, výborně, dvě věže teďka konečně máme. Máme oceli komponentů, 17 komponentů, 700 oceli, to je dobrý, je v pohodě, je v pohodě ten požár. A mohli bychom mít těžit možná sem, nevím, uvidíme. Klíč do Warhammer Vermintide 2, no to je slušný. To je slušný. To jsem uvažoval, že bych si to koupil, ale pak jsem tak nějak jako si uvědomil, že stejně to nemám s kým hrát, takže jsem to nekupoval. Ale ten je pěkný, no. Může být psychopat inspirovaný? To si píš. Tak to nevím, jestli to 22 stihnu. Aj, Ondro, no, tak... Snad jo. Jako upřímně, zatím je to takový trošku jako předběžný to datum, ale nevím, kdy jindy by to bylo, leda by to bylo ten víkend předtím, to je taky možnost ještě, mimochodem, když nad tím tak uvažuji, že by to bylo o víkendu, co to je za data, ne leden, 15-16, že by to bylo víkend. To je velký možnost. Takový předvánoční. Máte totiž vánoční pánskou procházku? Bojím se zeptat, co to je. Takže doktore, ten výzkum by to chtělo. Třeba směnomety či televizor. Já vím, že by to chtělo, ale ono by to chtělo taky spoustu věcí v té kolonii. Tady hodinu tady nikdo nebyl. Hodinu tady byly ve čtyřech. Hoří zase hoří. Kde hoří? Tady už dohořelo. Kde hoří? Jo, tamhle hoří, Ale prší, se to uhasí. Takže, hele, tady to mají to, super, tady už to mají to, dřevěná podlaha, uděláme, dřevo máme, tak, ještě něco uklizeno, jakž takž je, tady by to chtělo, tady nemůžu, jsem úplně nevychytal, jako, protože tady nebude... To budu se posunout ještě o jeden kus. Co se dá dělat, no? A pak to tady rozebrat, aby to bylo symetrický. Tak, a jo. A my začneme nahrazovat tohle z toho. Kolik to stojí komponentů vůbec, to světlo? Ne, nic, dobrý, super.
Tak. Tak. Počkej, tady je světlo, sakra, proč tam mám lu? Nevím. Hele, radši na mail. LG, radši na mail, pošli to na mail. Bude ideální. Děkuju. A až bude chvilka, jak to tam zkouknu a třeba si ti napíšu nějakou, jakože nějakej zredukovaný, anebo případně všechno. Uvidíme. A hlavně podle toho, jak vymyslím, co a jak, jestli budeme jako dávat jenom takový ty velký hry, jak tam mám, jako ten Vermintide, že jo, nebo mám Civilizaci, Mafii a takové ty věci. A nebo jestli bude třeba pak nějaký jako rapid giveaway, jako tady máš hru a tady máš hru a pro tebe hra, hra pro všechny a všichni máte hry. Si zajedeme takovou Oprah Winfrey. Jsou taky ty indie hry, jaký ty menší tituly. No vidíte to, už to tady hnedka vypadá líp, jak to dohořelo. Komponenty jsou tady dál stále. Uděláš to jinak? Odpoledne vyrážíte od nás, od domu ke Krmelci, tam dorazíme, nakrmíme, opečeme si buřtíky a špek na ohni a jdeme zpátky. Součástí výbavy jsou placatice se vším možným a termosky s čajem nebo svařákem. Takže se svařákem. to je dobrý, ale to zní zajímavě. To si asi hele, jako nenech utíct. Na úkor streamu, jako to bych si asi nenechal být tebou utíct. Takže ještě mi tady zapřemýšlíme, protože my vlastně 23. odjíždíme k našim a 22. by byl ten stream, tak by to možná bylo tak jako narychlo, jako že ještě bychom se museli zbalit, že jo, a tohle z toho, tak přemýšlím teďka, tak nad tím fakt uvažuji, že by to bylo, že bychom to udělali ten víkend možná předtím. Ne, já to nechci z mramoru. Proč to chci z mramoru? Ze dřeva to chci. Ať to hezky hoří. A to by možná jako úplně nebylo jako zase tak marný ten den předtím, co? What the hell? A kup si něco ty dohromady 560. Dobře. Děkuju. Díky LG, moc díky. Něco si koupím. Přemýšlel jsem nad tím novým Warhammerem, teda upřímně. Nad tím DLCčkem. To teda jakože jo. To je každoroční tradice, no to je, hele, to je pěkná tradice jako. To musí být fajn, zvlášť třeba když je nasněží, no ještě. Přemýšlel jsem nad tím novým DLCčkem, no. Upřímně přemýšlím, že zase trošku se vrátím k těm, k Warhammerům, protože to nejde přes to. Protože jsem asi prostě jenom potřeboval pauzu, jsem byl tak nějak jako pre-warhammerovaný. Co tam stavíš? Je to na tebe moc nesymetrické. No, je to kolem políčka, no, hold, tady, protože ta je úrodná půda, tak to stavím kolem toho. No. Bude to sklad. Bude to sklad. Páně, moc díky LG. Jaj. Karavana s exotickým zbožím. To je karavana. To jsou ty krás. To bych chtěl mít tohle, ale nikdy jsem se k tomu nedostal. Počkej, co oni mají? Střepinová bunda. Jo, abych chtěl prostě jako vyloženě nějakou zbrojnici, musíme to udělat tady prostě někde. Zbrojnici, kde bude tahle výbava, tam bude to oblečení, helmy, všechno. A Bambus.cz, vítej, díky za follow. A všichni vždycky, když bude nebezpečí, tak tam půjdou, vyzbrojí se, oblečou se, helmy, vesty a zbraně a jo. To by bylo super.
Žádný problém, rád rozdávám radost. Děkuju. Proč mají všichni na hlavě pytel? To není pytel. Nazdar, Boraxisi. To je válečná maska ze dřeva. To je naše válečná maska, to je kmenová maska. Nepoznáš kmenovou válečnou masku? Všichni nepřátelé se hrozí. Mikinka, jak je na tom Mikinka? Už je na tom dobře, Mikinka je na tom dobře. Mimochodem, jak se mají naše hrdličky, uši a ghost. No, jde to. Kuprisa. Jo, tady by to chtělo to, tady by to chtělo kablíky nějaký taky. Táhnem to takhle, protože tady dost pravděpodobně bude nějaký přístroj na elektřinu, tak to zkusíme tak. Jo, a tady by to chtělo... Tak. Já to táhnu mimochodem přes ty zdi, protože se mi nelíbí, když to tady takhle čouhá. Ghoste, by si s nima pokecat, prosím tě, kde seš? Jo, Ghost je ještě vlastně na cestě, sakra. Kdo má nejvyšší socializaci? Merkur, no vidíš to. Ty máš jedenáctku. Kde seš? Tady seš. Blitz, běž obchodovat. A... Jo, tady to bude muset udělat teda asi takhle. Nakonec. Tak, prodáme Ježíka s marketkou. Mají rysy, Mají rysa. Kopí šílenství. Plastoocel, trojhlavňový raketomet. Teleskop už máme, potřebujeme sochy, taky ne, zlato taky ne, trumbův roh, Plíce srdce, bionický žaludek, taky ne, uklidňovač, Komponenty. Já vidíš to, super, díky moc, 11, to aspoň něco. Ale od nás nic nechtějí, oni jsou taky trošku víc high-tech. Rysa, koupíme rysa. Divoká kočka větší než ta domácí, ale menší než puma, rysové přežívají na stravě, která zahrnuje drobné ptactvo, savce. No, skvělý, máme Yorkshire, takže úplně jako nevidím dobrý nápad tohle. A krysu. Jako máme krysu a 3 Yorkshire. Kupovat si 2 rysy? Hele, asi ne. ještě mi si žerou mumlinku. Nechci rysa. Já teďka nechci úplně ty zvířata. Zatím já jediný, co budu chtít teďka za zvířata, protože minule jsme měli obrovskou chovnou stanici, ale jediný, co teďka budu chtít za zvířata pořádně, tak jsou něco na prostě nošení věcí, takže to je asi taky jediný, co budu chtít. A pokročilý komponenty asi teďka úplně potřebujeme, plastoocel taky ne, lékárničky taky ne, takže to je všechno, díky, nazdar. Trhlavňový raketomet, to co je? To je raketomet s třema hlavněma. Já vím. K čemu váleční masky? Stačí jednu dobře mířenou střelu z raketometu soudného dne a nepřátelé budou zdrhat i ze svých kolonií. Jedna dobře mířená střela z raketometu soudného dne, myslím, že stačí k tomu, že nepřátelé už běhat nebudou. Mikinka se nám stále uzdravila výborně a může se tak zapojit do naší kolonie a už má na sobě i válečnou masku. Vítej, Mikinko. A hnedka jde sklízet brambory. Nebo co jde dělat? Hází kameny do kruhu. To je krásný. My musíme ale nastavit... Počkej, ona je sova, že jo? Že byla sova. No jasně, noční sova, no tak to víš, jo, tak to budeš mít stejný režim, jako tady má uši Misako. Holky, budete pracovat v noci. Ty to budeš mít teďka trošku jako krapet přehozený, protože. Tak a tady uděláme skladiště.
Tak. Tak. Jej. Ty jsi taky postavu. LG, ale ty jsi byl v minulý kolonii, to si dobře pamatuju. Sice chvilku, ale byl jsi. Nebo chvilku? Nevím, byl jsi. Takže jediný, co můžeš mít v téhle kolonii, je zvíře. Minulý totiž kolonisté, nebo kolonisté z minulé kolonie, se do téhle můžou inkarnovat pouze jako zvířata. Takže my tady máme Mumlinko Yorkshirea, Ježíka Kapibaru, Darlona Yorkshirea, je tady ještě, já jsem tady Yorkshire, Robert je tu Číča, měli jsme druhou Číču Eleanor, ale tu zabila kobra. Hele, činčila. Uděláme si tu činčilí farmu? Nevím. Máme tady ještě druhou kapibaru, kde? Nevím, ještě máme druhou kapibaru, Markétku a Acera Javora máme Krysu. Takže... Jo, byl si tam a snažil se sem se zabít. No, vidíš to. Jinak ten Warhammer World je tady... Já vím, že je teďka za 14 euro, proto mě to právě lákalo, jen spíš jsem... mě tam láká spousta věcí, ale člověk jak už je starší, tak jako... Už to není taková ta mladická nerozvážnost při těch koupích, kdy dřív, když byly slevy, tak jsem chtěl koupit všechno a pomalu jsem, když byly peníze, tak taky koupil všechno, ale to samozřejmě to dopadlo, takže jsem skoro nic nehrál, že jo, nebo jen něco málo. A teďka, když si teda jako všechno víceméně dovolit můžu, tak je to zbytečný, protože na to stejně nemám čas. Pokud ochočíš činčilu, tak chci bys činčila? OK, tak hele. Ochočíme činčilu, musíme nějak začít. Nebo pokusíme se. Ale musíš tady bejt, ale až se ochočí. Ne, to je lovit. Pardon. Ochočit. Musíš tady bejt, až ji ochočíme. Tak, kolik máme toho mramoru? Mramoru máme docela dost. Tady mimochodem to bude chtít ještě jako květináče samozřejmě, jako na památku, tak a tohle to rozeberte. A musíme udělat, co je tohle, co je za hnus, to jsi někomu nepovedli. Co to je, mramorová podlaha? Mramorová dlaždice. No proto, tak. Fuj. Ty si chceš koupit Frostpunk. Hele, nad tím jsem taky zase přemýšlel. No. Frostpunk je docela dobrý. Mě trošku mrzí, že mi to ujelo tehdy, když to vyšlo, že jsem to nehrál. Ale hold. Tady to možná bude chtít dvě lampy, asi ne. Ale což. Což už. Nějak se to zaseklo. Ne, jo, protože jsem to zapauzoval. Co? Už je pozdě dneska. Na mě. Vždycky nám to tady svítí. Tady to bude chtít ještě kabely nějaké. Tak, výborně. Tady svítíme, to je krásný. Ale zase nemáme dřevo. Věčný to problém. Něco vytěžíme. Když musím přijít na to, jak ve World Thunderu změnit port, si v DE zase a nejde to hrát přes jejich routery značky Fritzbox, blokuje to snad úplně všechno, cože? A to je hl. Zuřící kapibara! Zdejší kapibara zuří, zaútočí na každého, koho spatří!
mohla by zautočit na tyhle ty... Ty by mohli začít střílet, postřílet se navzájem. Raymonda. Mohl by... No, ale máme maso. Dobrý. Za 15 hodin zemře. Kam jdou? Nikam. Jak vypadá ten rys? A ty rysové vypadají docela dobře. Jsou pěkný. Ti jsou docela pěkní. Tak, a mi to tady bude chtít asi trošku... Jsem trošku tak nějak jako... A možná tady. Kolimátore, zdravím, žiju ještě. A, no. Ale máš hezký sarkofág. Na mas ti postavil pěkný sarkofág. Kde se víš, tak... Ty jsi chtěl koupit European Universalis 4, ale musel se spokojit s torrentem, když jsi zjistil, že... Si to bez několika důležitých a drahých DLC hraje blbě? To je škoda. No, já jsem zase přemýšlel, že se do těch her pustím jako spíš do Hearts of Iron, ale ne, nakonec jsem to odinstaloval, jsem říkal jako, že tohle časově fakt nedávám. A streamovat to asi taky nehodlám, takže tak. Mikinka se zapojuje, to je hezký. To je hezký. Zdor... Oh! No počkej, to je ta... Ne, to je jiná, jeden rys jenom. Obchodovat. My ale nic neuneseme už. Vločka, budíček, to jsou feťáci, to je feťácká karavana. Ani feťáci nechtějí Acera. OK. Pokračovat v cestě. Mumlinko je význam... ký otravy jídlem. Mumlinko, jak to, že je význam ký otravy jídlem? Co jsi sežrala? Kde jsi co zase sežrala ty? To je Darlon. No, tak nic. Dobrá. Vypadá to, že nám to tady všechno svítí hezky. To je krásný. Bychom mohli začít. No, ještě půjdeme, kam půjdeme teďka? Co, kde budeme stavět další věže? Tady asi, nahoře, protože tady se už taky rozšiřovat nebudeme, takže tady to bude taky jako finální. A já bych to viděl, tady další věž. A tady další věž, zatím takhle po dvou. Těch komponentů máme v Kutku 36 už, ok. Málo jsem chtěl říct, ale budíš. Tady máme další. Zkusíme ulovit nějakého čuníka na maso. Furt tam těží pemikán, těží, vaří, ale furt ho žere, protože ho zapomínám. Zapomínám zakazovat. Tu plast, to ocel bychom mohli vytěžit. Tak, konečně. A mohli bychom tam postavit normální klimošku. Pojmenuješ po mně něco, prosím? Není nic volného, není nic na pojmenování draku. A jakožto člověk, který ještě neměl nic, tak můžeš být leda kolonistou a kolonista volný není. Takže až bude, tak se musíš přihlásit. Takže jako pacifista si zemřel hrdinskou smrtí při boji s panterem, nešel si ho ulovit a jemu se to nelíbilo, tak tě zabil. Tady, na těchto místech. Snažili jsme se tě zachránit, ale umřel si nám tady. No, takže tak.
Zase tak hrdinský to nebylo. Arcofaren 4 je jednoduchý, seš si zadat jednu hru na nejlehčí obtížnost a většinu pochopíš. Jo, hele, o to nejde, já to chápu zase jako víceméně. Jde o ten, o tu hru třeba na případném streamu, kdy ten backseat gaming u takovýhle hry je naprosto nesnesitelný. Co jsem koukal na streamery, který teďka aktuálně třeba hrajou Hearts of Iron 4 a začínají s tím, třeba jo, nejsou v tom tak zběhlí a tohle, tak ten backseat gaming je prostě ten na facku. Já jsem říkal, OK, ne, nechci, děkuju. Ale hlavně už by to byl můj v podstatě jakoby třetí pokus, co se do toho dostávám, že jsem to hrál už takhle dvakrát, vždycky jsem si to jakoby jsem si osvojil, hrál jsem a pak mě to tak nějak jako přestalo bavit a začal jsem hrát zase něco jiného a mezi tím jsem to zase víceméně zapomněl, takže v tomhle případě do třetíce asi ne. No ten, ty bys mi do toho nekecal? OK. Ban Northampton. To je pravda, nesmíš tam tu válku moc odkládat. Takže, kde nám, jo, Mikinka spí tady. Co kdybychom ty sovy přestěhovali do toho? Proč je tohle? Jo, já jsem jí to zapomněl zavřít, jasný. Já už jsem si říkal, že na závěr jako asi se nic neděje. Ne, máme přepadení, výborně, to je krásný. To je úžasný. Do oblasti dorazila skupina pirátů z frakce The Cohorts. Zahájili okamžitý útok. Ne, dobrý, brokovnice, revolver, pistole. A vybaveno kysocele. Jo, takže přesně útočí z té strany, kde ještě nemáme naše kanóny. To je krásný.